All I know is that you need up. All I know is you just need up. All I know is we just need up. All I know is you just need up. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. They'll keep talking, pray that I lost it. I keep it cool, my attitudes, they frosted. And I'm intending to bring a revolution. There are far too many problems to far few solutions. So let's march towards the hills. Let's march with the dreams to be fulfilled. The bed is bed and I'm making them sign a bill. Letting out a future is haunting me still. And all I know is I just need a. All I know is you just need a. All I know is we just need a. All I know is you just need a. All I know is you just need a breeze. All I know is that just need a breeze. All I know is you just need a breeze. All I know is we just need a breeze. All I know is you just need a breeze.
Bohužel z tohoto pohledu zatím nejsme schopni rozeznat startovní čísla. No ale vidíte, že tato šestice, možná, že tohle je spíš záběr někde zezadu, ale tady už máme tu zmíněnou šestici. Tato šestice už se blíží k branám Jivíčka. Nevím, jestli to není dokonce jenom čtveřice závodníků. Je to tak. Jenom čtyři závodníci a můžeme si probrat ty barvy, které tam máme. Tohle každopádně vypadá na žlutý dres. Takže Pavel Bittner, tento vedoucí závodník, nezaváhal a vydává se s tou čtyřkou do samostatného úniku. Pavel Bittner samozřejmě nemusí nikam jezdit. Závodník ve žlutém dresu většinou nemá tu potřebu střídat na špici té ujevší skupiny. Tak, zkusíme si probrat ta startovní čísla. Startovní číslo 112, to je Albert Solař z Mapei Cyklo Kaňkovský. Takže Mapei Cyklo Kaňkovský, podle mého názoru, nevím, jestli jsem ten žlutý dres viděl opravdu dobře, teď už tam dojíždí s 1.40 jeden z rakouských závodníků, takže tu čtveřici doplňuje na pětici. No a závodníci už nám výjíždí na ten okruh, který bude probíhat přes Křenov a zadní Arnoštov s tou první horskou prémií. Zatím jsme identifikovali dvě startovní čísla. Se 112 Albert Solař z Mapei Cyklo Kaňkovský. A dále potom s 1.40 Thomas Holleger, zástupce rakouského nacionálního týmu, tedy toho národního výběru Rakouska. A tady už závodníci v ulicích Jivíčka zatáčejí doleva a právě v těchto okamžicích se dostávají na ten křenovský okruh. Tady máme záběry stacionární kamery, které nám možná nabídnou ten odstup od pelotonu. Tak. Myslím si, že tohle už je úplný závěr závodu. Ale tady máme závodníky, kteří nám vyjíždějí z Jivíčka směrem na Bělou. Tedy v místech, kde se v neděli pojede časovka, ale vypadá to, že ten peloton je opravdu velmi blízko a už vidíte, že tam dojíždějí další závodníci, takže tato skupinka byla pohlcena celým pelotonem. Pelotonu. A tady máme ty jezdce, kteří se snaží dostat pod průjezdu starou hitlerovskou dálnicí, neboli pokus o dálnici, která měla být, tuším, z Vídně do Štětína. No a tady vidíte, že peloton pokračuje kompaktně. Zatím to bude jenom taková mezihra, protože závodníci budou pokračovat po trati nedělní časovky dále, až potom do Křenova, kde po zatáčce doprava se vydají na tu první vrchařskou prémii letošního závodu. A my se můžeme vrátit k těm dosavadním vítězům. Skončili jsme tuším u jména vítěze 6. ročníku, kterým se stal Svatopluk Buchta. Tento vynikající závodník, tehdy ještě favoritu Brno, potom dlouholetý reprezentant Dukly Brno, tehdy zvítězili v Coloradu v roce 1986. Při mistrovství světa ve stíhačce družstev na 4 kilometry. Bylo to tehdy nejtěsnějším rozdílem
mistrovství světa, kde spolu se stávají